hodně milý člověk. Naučila nás vařit bramboráky. Bych jí v první řadě chtěla poděkovat za to, že si s náma v zimě udělala vlastně jako besídku. A mám jí ráda. Je hodná. Mám jí ráda. Já si myslím, že je úplně úžasná, protože vlastně, když máme třeba nějaký problém, tak nám třeba pomůže a tak a dá se s ním dobře mluvit. A hodně nás toho naučila třeba, kolik máme dát oleje na pánovičko nebo tak. Že nežve nás. A je rozumná. Hodně. Tolerantní. I když jí hodně štveme, tak se na nás nenaštve, pořád hodná. Se mi nejvíce líbí, že můžeme bez strachu říct si svůj názor. Má s náma dlouhou trpělivost, i když to s náma někdy jak nevydržení. Na paní učitelce Berkové se mi nejvíc líbí, že s náma většinou věci probírá do hloubky, aby jsme je všichni pochopili. Paní Šlocha Berková mě seznámila s nějakou různou literaturou a má s náma dobrou výdrž. Oceňuji i to, že má veliký smysl pro humor.